Nevím jak vy, ale já si dávám restart. Neboť jsem byl šestý a to je suks. Plín, přidávám plín. Ježišmarja, ty jeho hlášky ale jsou rádoby cool. Nějaký dement rozbil. Teď musím hrát, teď musím jít daleko lépe než v předchozím závodě. Ale ten Frar už je skoro rozbitý, ale ani my jsme nedokončili první kolo, WTF. Ten to obsral docela. Teď čurák. Bloknu, vole, zmrde. Uhni. Boom. Kurva. Je, hele, ten už fakt hoří. Smůla. To je sakra. To jsem posrál. A dobrý, pokud jsem je tam všechny. Tak aspoň něco. Hele, ten je kolikátej. Tak ale nemůžu to přečíst. Tady to nemůžu přečíst. Take him, man. Take him, man. Oni to připomíná. Shut up. 7 sekund, jo. To musím dát. Super boosta. To byl smík, to je smík. To byl dokonalost, to byla dokonalost sama. Oh my god. Ježišmarja, ty vole, držu. Už kurva. Tak třetí nakonec, no tak dejme to. Dejme tomu. Ale měl jsem, ty o 2 sekundy rychlejší čas. Fuck yeah. Tak zase se podíváme, že Dirt Showdown vychází 22. až, nebo spíš to bude 22. v Americe, 25. v Evropě. Dáme si poslední autíčko, nebo vyzkoušíme poslední autíčko a to bude všechno s dvěma Dirt Showdown. Tak. Blablabla, proč to nejde přeskočit? Bebebebebe. Když to vidíte poprvé, tak je to cool, když to vidíte po třetí, tak už je to blé. www.dirtgame.com. Šup. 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 Tak to není tady ještě něco dalšího, to už je všechno zamčený, co? Jo. Toto. Flip, Hans, No Fear třeba, No Fear jsem myslím ještě ani neměl. A zase nějaký fre. Jedeme, poslední závod, tadadadam, Dirt Showdown demo, San Francisco, 2, 1. To bylo hodně blbej start. Hen, jsem poslední, hen. To je sráč. No přesně tak, sračte se, ano, výborně. Správně, děcka, správně, děcka, díky. Dobrý. Už jsem myslel, že se nám rozbiju o ten roh. Wee, sakra. Mana pro boha. Dobrý fail. Počkej, jestli, nevím, chtěl bych zkusit, ježišmarja, moment.
Ty brďo, to bylo... to bylo zajímavý. Sekunda, to musím dát. To přijde od... Ruben Devos. Core Dave Dawson. Nemáte na mě. Look at that awesomeness. Já jsem tlustý americký komentátor, co žere den, každý den mekáčí. Wow. Jo, dobrý, vole. Jo, dobrý, já ten druhý demen. Jo. Díky, chlapci. Vám ukážu, jak se v Brně peče pe... Můžu jet? Fuck. Tak ne, tak si nemůžu teda krát nic trat. Vidím, že tady tenhle demen neuhne, takže to vezmeme takhle. Já si... Shut up, buddy. Jsem šestej, no. To je docela slabý, za někoho sejmu. Škoda. Nicméně, jak se z třetího místa potenciálně z prvního dostat na šesté. Lekce první. Vžijte se do mého těla. Za druhý, mějte gramlavé ruce. Za třetí, dejte si mikrofon blíže k... Jo, to byl cíl vlastně, že? Tak ještě jednou, no, když jsem to takhle posral hnusně. Navíc mám natočený nějaký 4 minuty. Takže... Aspoň ten poslední pár bude trochu delší. 2, 1. A opět jsem posral start. fail. To je dement. Kretén. Že to poseru. Omega restart. Restart race, fuck that shit. Teď neposeru start, teď to držím už rovnou teď. No vidíte, aha. Tak jo, tak pojďte, děvky. Nejvyšší obtížnost, vítězství, challenge accepted. Javier Cruz. Go fuck yourself, bitch. To nebylo nejchytřejší, to nebylo nejlepší. Feel the ride. Kam jedeš, vole? To je děvka. Ty ksichte. Teda ne, vole. Pojď sem, vole. Pojďte sem kdokoliv. Takže mě... Stunt, motherfucker. Škoda, těsně, mohl jsem dát... Jsem vlastně nedal boost, sakra. No, tak teď se málem se... Málem se jmulím o ní mě. Uf. Oh no! Spun out! Uní! Uhní, oh no, uhní. Tak jsem třetí. Dvě kola. A už mi se to začíná jebat, jak je ten okruh furt neustále stejný. Rovinka. Vracečka. 270 stupňová zatáčka. Ouch. Tyhle, to je ten první, ty vole. To je ten první. 600 sekundy, ty vole. Omega, tady je druhý čurák. Teda ne, chlapci. Boost. Ty moc nemám. Ty vole, ne! Kurva. To je v prdeli. Tak to nedávám. Jo, dávám, dávám, jeď! Jirko, jeď! Yes! Yes! Jo! Win. Send challenge. Jdu do toho. A teďka ozimu. Jdu do toho. Send message. Ten to bude mi těžší. Toho mám jako druhýho, ten to bude mi těžší. Vítězství. Dívejte se na to. Onyx Runner. Jirka Sabo, 10 bodů. Fuck yes. Fuck yes. Leaderboard, jsem první, fuck yes.
No a tohle je z demo verze Dirt Showdown všechno. Multiplayer bych vyzkoušel, ale jednak už nemám zlatý členství na Xbox Live a jednak pochybuju, že to ještě teďka někdo to demo hraje, i když je to možný. Takže doufám, že se vám to líbilo, doufám, že tam padlo pár dobrých hlášek. Já to jdu uploadovat rovnou teď, protože jdu za chvilku pryč. Takže to jdu uploadovat, no a při výměně baterek Duracell za nové baterky se s vámi loučím. A doufám, že se vám to líbilo. Čau.